Dobrý den, zdravíme vás z naší originální vánoční besídky. Víc než kdy jindy si uvědomujeme, jak důležité je kouzlo Vánoc. Máme pro vás dárek. Dárek v podobě vystoupení vašich dětí. Tak si to užijte. Přejeme vám šťastné prožití vánočních svátků, plných pohody, radosti a dětského smíchu. A do nového roku vám přejeme jen to nejlepší, hlavně pevné zdraví. Jdeme na to. Přišel k nám čas Mikulášem, nikým neohlášem. Zazvonil a povídal, že by se rád podíval. Nikdy nebyl v naší školce, kde se líbí každé holce. I každému Lukovi, Víkovi i Vojtovi. Paci, paci, duci, duci, my jsme přece správní kluci. Správní kluci, správní holky, z jedný šmíry, z jedný školky. Hey, hey.